Dobrý den, vážení diváci. Přivítejme paní Marii Forstovou, která působí jako marketingová ředitelka společnosti Dioči. Společnost Dioči se zabývá výrobou bioinformačních přípravků. Dobrý den. Dobrý den. Paní Forstová, řekněte divákům, co si můžou představit pod pojmem bioinformační přípravky. Tak díky tomu, že naše přípravky jsou z živých rostlin, jsou to extrakty v alkoholu, tak tímto extraktem se informace z té rostliny dostávají do té tinktury a dostávají se tam samozřejmě i ty bioinformace, tudíž mají možnost, když je potom uživatel užívá, tak mají možnost působit v našem organismu tyto bioinformace, kromě těch standardních fitolátek, které tam samozřejmě také jsou. Takže jakoby zajistí nějakou regeneraci organismu. Dneska je to takový fenomén. Naše přípravky jsou hlavně detoxikační a tudíž i regenerační. Může vzniknout nějaká zpětná vazba, řekněme negativní, když budu používat ten bioinformační přípravek? Může, my tomu říkáme takzvaná reverzní reakce, zpětná reakce. V případě, že se bioinformace z těchto rostlin potkají ve vašem těle s nějakým úložištěm toxinů, může dojít k reverzní reakci, jejímž projevem může být třeba zhoršená vyrážka nebo podobně. Stává se to pouze, je-li člověk opravdu hodně zanesený. A tato reakce znamená vlastně takový odléčovací proces. V tomto případě doporučujeme snížit dávkování na úplné minimum, až se situace stabilizuje, tak zase postupně třeba od jedné kapičky začít přidávat. Ale i když je to reakce v podstatě, která vypadá velmi negativně, tak je to reakce pozitivní, že organismus reaguje na ten přípravek. Jak bych si měl, paní Forstová, zvolit správný styl regenerace na míru? Tak záleží na vás. V zásadě máte dvě možnosti. Buď to jste zdraví a neřešíte žádný zásadní zdravotní problém. V tom případě doporučujeme začít regeneraci takzvaně od jedničky. To znamená od jedničky v celém našem regeneračním systému, který zde máme znázorněn. Jednička je v našem případě přípravek Intocel, který řeší celou oblast podbřišku, tudíž tenké, hlavně tenké a tlusté střevo. A pokračoval byste přes dvojku Detoxin, trojku Diocel a tak dále, podle jednotlivých energetických drah v těle, kterých máme těch hlavních 12 a stejně tak my máme 12 příprav na každý meridián jeden přípravek, takže takhle byste pokračoval až do čísla 12 nervamin, kde byste si zregeneroval psychiku. Pokud vás trápí nějaký zdravotní problém, tak není nutné dodržovat tento postup 1 až 12, ale zvolil byste už přímo přípravek, který je zaměřen na váš problém. Například máte potíže s ledvinami, zvolil byste si trojku Diocel, který posiluje dráhu ledvin. A dokážu se vyléčit pouze, když budu užívat například jenom přípravek, nebo doporučujete i nějakou širší regeneraci za pomoci nějakých dalších postupů? Samozřejmě opět záleží na problému, na chorobě. V žádném případě nedeklarujeme, že naše přípravky jsou léčiva, jsou to pouze potravinové doplňky, tudíž slouží jako podpora léčby anebo jako prevence. Takže pokud byste chtěl pouze užívat přípravky jako prevence, jak už jsem řekla v tom prvním případě, kdybyste byl úplně zdrav a chtěl se jenom detoxikovat, zregenerovat, pak samozřejmě stačí tento postup, jak jsem uvedla. V případě složitějšího problému byste pochopitelně se léčil u lékaře, používal jiné léky, ale nebylo by na škodu, kdybyste svému organismu pomohl i tímto přírodním preparátem. Teď možná taková trošku osobní otázka, jaký máte názor na farmaceutická léčiva a jestli je sama používáte?
Tak samozřejmě lidstvo se bez nich neobejde, zachraňuje mnoho životů, řeší spousta bolestí, takže i já sama někdy k ním sahnu, ale vyhýbám se tedy tomu do poslední chvíle a pokud se mi daří řešit problém přírodními produkty, tak ho řeším výhradně jima. Když pak musím sáhnout po umělém léku, samozřejmě po něm sáhnu, ale vždycky spolu s přírodním produktem, alespoň třeba se snažím pak tím přírodním produktem eliminovat ty špatné dopady toho konvenčního léku. Takže kombinace běžných farmaceutik i s přírodními léčivy je možný? Je možná. Určitě, co se týká našich přípravků, tak naopak léčba se urychluje a ty naše přípravky prostě tomu organismu pomohou v té odléčovací reakci. Je třeba vhodné po antibiotikách třeba právě použít ten Intocel, který posílí dráhu střeva. Všichni víme už dneska, že antibiotika mají neblahý vliv na střeva. Takže pokud prostě k antibiotikům nebo po nich si dám kůru Intocelem, pomohu prostě tělu zamezit těm negativním dopadům třeba toho antibiotika. Vaše společnost Dioči je partnerem Dexter Academy a v kurzu výživový poradce budete absolventům dávat takový milý dáreček, váš nejlepší produkt. Jaký to bude? Tak náš nejprodávanější produkt je Detoxin. Vyhrál dokonce druhé místo na výstavě potravinových doplňků v polské Toluni. Proto jsem ho vybrala. Vybrala jsem ho také proto, že v dnešní době je většina z nás opravdu hodně zanesených díky prostředí, v kterým se všichni pohybujeme. A Detoxin je přípravek, který detoxikuje hlavně játra a žlučník. A lidé po té, co ho využívají, tak opravdu většina jich rozkvete. Tak budeme mít spousta rozkvetlých studentů. Já vám, paní Forcová, moc děkuji za rozhovor a mějte se krásně. Já děkuji za pozvání. Naschledanou. Naschledanou.